hodinu. Teď kávu do šálku, jak vždycky tou dobou. Nám už nic nebrání vstoupit k vám do rodin. Je to už sobota a šestý den a vy to dobře víte. I váš soused možná přišel čas. Je to totiž sobota a šestý den, tak ať se nenudíte. To je přání teď každého z nás. Naplat šestý den je sobota a obrazovka svítí, ať jsou pestrá naše setkání. My klub konáry chcem rozmotat a potom vám všichni dí uplést hezký večer na přání. To klub konáry chcem rozmotat a potom vám všichni dí uplést hezký večer na přání. Dobrý večer, přátelé. Dobrý večer. My dnes již víme, že to kvete v každém věku, akorát nevíme, kde to lidi a berou. Prý se to na poli neseje, hory to přenáší, brány to otevírá. Jaroslav Vrhlický dokonce chtěl zatím mít světa kraj bez klobouku bos. Prostě bude řeč o lásce. Láska. Já si na to s dovolením musím sednout. Totiž já jsem se v téhle disciplíně nikdy příliš jaksi nevyznamenal, tak snad právě proto jsem byl vybrán, abych ji alespoň tady uváděl. Jsem totiž v lásce takový, řekl bych, plachý mluvka teoretik, plachý chvástal teoretik, kterého zatím téměř pokaždé převálcoval kdejaký mlčenlivý praktik. Já jsem si přinesl sebou na začátek tady ten cylindr. Tady cylindr. Vyšlo to. Nikoliv proto, abych vás přesvědčoval tady, že jsem švihákem. To už tady důkazy na sobě mám nějaké. Ale proto, že to je takový můj talisman. Já jsem ho dostal jako dárek. A je to pro mě dárek o to dražší, protože v něm začínal mistr nad mistry v praktikách lásky, gentleman českého filmu, vzor elegance, noblesy a jemné konverzace, Oldřich Nový, zasloužilý umělec. A já ten cylindr mám tady také proto, protože bych vám teď chtěl zaspívat, pokud možno z paměti, píseň, jejíž text je mi velmi blízký. Před necelými 40 lety se právě na tomto textu podílel Oldřich Nový a šanzon má název Spisovatel Tomáš na dně. Láska na první pohled, ne, to nemá ceny. Ten omyl převážně je mužům vyhražen. A kdo chce tvrdit, že zná dopodrobna ženy, ten bývá nejčastěji od nich poražen. Muž zvaný reálný to vždycky těžce snáší, když někdy doplatí na luzných lásky hrách. Celkem dá se říci, že je mnohem snažší v milování plavat ve hvězdách. Kdo má v žití literární poslání, má naději, že ubrání se zklamání. Spisovatel to má z mužů nejsnadnější, ten na ženách není závislý. Když zatouží po milence nejvnadnější, no tak si ji prostě vymyslí. Dnes má vlasy černé, zítra zas je plavá, jindy rudovlasá pro změnu. Jedenkrát je věrná, jindy přelétavá, přesně jak se hodí na ženu. Podle toho, jak mu k peru můza přiletí, odmítne ji a nebo ji sevře v obětí. A když se s ní nudí, nebo chce mít prostě klid, tak ji v příští kapitole nechá odejít. Ten, kdo s láskou zahraje si nahoněnou, snadno může pozbýt svobody.
nejlepší je žít se ženou vymyšlenou. Má to svoje velké výhody. Má to svoje velké výhody. Spisovatel to má snadné, jenomže co jiní? Dejme tomu taková vzpomínka. Spisovatel si pro ní zajde, kdy chce, do své fantazie, ale co takový prostý občan, obyčejný člověk, ten, aby si všechno obešel sám. My se teď podíváme na jistou situaci. Do jistého města přijíždí totiž jistý starší muž, aby zde vyhledal svoji někdejší téměř jistou, a nemusím dodávat, že zbožňovanou. Dobrý den, Hermínko. Dobrý den. Vy mě nepoznáváte? No, před 40 lety jsem odtud odešel jako jinok sotva 20 lety. No. Před 40 lety jako ano. Jinok sotva 20 lety? No. To jste za... Já jsem Karel. Karel? No ovšem, já jsem Karel. Karel. Očistil jste si boty! Ale já jak si... No mě se to snad jenom zdá, já jsem teďko pastovala, teď jsem pastovala. Helejte se, tady vám dám ťapky. Ale vy mě nepoznáváte. Prosím vás, dejte sem tu hlasku. Já říkám, před 40 lety jsem odtud odešel. Já tady nejsem přece žádnej odprop. Jako jinok sotva 20 lety, já jsem Karel, Hermínko, podívejte Karel. Se. Karel. No všem. Karel. No Karel Truhlářů. Karel Truhlář. Ano, Karel Truhlář. Ten poděbanej blondňák. Ale ne, ten poděbanej blondňák, to byl Josef Hrobníku. Já byl takový vážný, takový tmavovlasý, no. Karel Kovář, tedy Truhlář. Tak kerej, Truhlář nebo Kovář? No tak Truhlář, Hrobníku, Truhlář. Ale Karel Truhlář byl přece blondiák. Ale no tak, Hermínko, přece se znám. Teď vy vlastně nevíte ani, jak se jmenujete, že jo? Počkejte. Možná, že vy už si na ty svoje vlasy ani nepamatujete. Ne, tak s tím na mě nechoďte. Já totiž mám dobrou paměť, protože já piju proti skleroze takový čaj. Víš, co ho znáte, ten... Neznám. Antisklerotín. Jo, tak ten, no. No. Tak vidíte, no. A po 40 letech mi sem vlezete do napastovaných kuchyně v botek, že jo? No, ale já moje obuv jaksi... Ale prosím vás, mlčte, jste všichni stejný. A Karel Truhlář byl blondiák, to mi nikdo nevymluví. Nebyl jsem blondiák. Ale byl! Vy jste měl vlasy žlutý jako slámu. Neměl. Helejte se, vy se mi sem po 40 letech přijdete hádat. Pardon, já tak jsem... to teda ne, jo. Vezete mi sem bagančatek a budete se tady ještě hádat. Tak já se nehádám, Hermínko, nezlobte se, já jenom tedy, že jsem nebyl blondiák, no. No, nebyl jste blondiák, helejte se, mě to jedno, jste vždycky stejný. Posaďte se. Děkuji vám. Ach, jo. Tak co? Teď zrovna jsem si vzpomněl na to, jak jsme spolu my dva chodili pod kaštany. Je to víc jak 40 let, já to vidím, jako by to bylo teď. Pod kaštany, jo? Ano. Tak pod kaštany já jsem teda nikdy nechodila, já ne. Hermínko. Já vím, vy si mě s někým pletete, ale já vím s kým. S Aničkou Cvajhamlovou. Helejte, dej jí pávu, věčnou slávu, ale co ne, co mělo kalhoty a neuteklo před ní na strop. Oj, Hermínko, já a Anička Cvajhamlová, vyloučeno. Tenkrát po těmi kaštany jste byla určitě, vidíte, já si vzpomínám, jakou jste měla krásnou červenou mašli, jak se vám rozvázala, jak já ji potom zavazala. Sám jsem vám ji pomohl zavazovat. To víte, mladá krev. Vy si pamatujete úplně pendrek teda.
Fakt, já jsem mývala takovou mašle a ta mašle byla žlutá. A vy jste mi ji sám rozvázal, no, takhle se vám přitom třásly ruce, takhle, no jako dneska, no jako dneska. Říkáte, něco takového já bych si vůči vám nikdy nemohl dovolit. A nebylo to pod kaštany, ale bylo to dole u řeky, u Vachtlova mlejna. No tak fuj, to fuj, prosím. U Vachtlova mlýna a s vámi, no tak to bylo proti mým morálním zásadám. To je, nepřichází vůbec jako v úvahu, když vy jste byla proti mně, úplná světice. Vy jste byla anděl víla. Jo, to určitě vy, kozle, starý. Tak světici by tenkrát přece nehnal starý Vachtl ze stodoly hráběma a vás přitom přetáhnul pěkně po zádech. Vy jste z toho dva roky, ale ne dva roky, tak půl roku jste z toho kulhal. Já jsem nikdy nekulhal. Ale kulhal. Ale kulhal, Josefův, hrobníkův Josef. Co? No, hrobníkův Josef, ten kulhal. Že by? No všem. A kdo ví, jak to tenkrát vlastně bylo? Ach, já jsem vás skutečně miloval, vy jste byla moje veliká láska, Hermínko. Bohužel vyhrál to jiný, no. O koho máte na mysli? No koho, vašeho manžela Jindřicha, ne? Jo, toho. Hned, jak jste měli po svatbě, jsem odešel z města jako jinok sotva 20letý. A přísahal jsem, že se tam nikdy nevrátím a s vámi, že již nepromluvím ani jediného slova. Vidíte, teď tu sedím, mluvím. No jo, co pak o to, huba vám vždycky. Jo. A teďko nevíte, už víte, jak to bylo. Ale já vám řeknu upřímně, bylo to stejně šílenství ode mě. Chtít soupeřit s Jindřichem o vás, s ním, když on měl křídla. On se vznášel po oblacích. Zatímco já měl jenom křídílka, on byl sportovec, básník byl hlavně. Já vám prostě vůbec nerozumím bez šance. Nerozumím. Jak to? Co pak Jindřich už máte nějaké básně? Já jako příklad už si pamatuju několik veršů a ty nezapomenu do nejdelší smrti. Jako ten, jmenovalo se to, nezapak to je vedlejší, ale stál u okna, probodávali ho slunečně, nebo měsíčně, já už ne. Teda na pitominky to vás vždycky člověk užil, to jo. Řečičky, žvás, ty básničky. A pak mi vlezete do napastovaní kuchyně v botách. To se nestydí. Prosím vás, co Jindřich je tady, píše básně, mohl bych obědět? No to tak ještě, já bych mu dala teda. My jsme slušná rodina, víte. Tak, králici jsou nakrmený. A já teď, Hermíno, půjdu do toho, do zahrady. Hele, kdo to je? To je Karel. No pamatuješ se na něj? No Karel Truhlář, hele. Takže. Jindříšku, já ti mockrát děkuju. Pánové, nástup! Thank you.
No, pardon, co je tohle, to snad nikomu nemusím vysvětlovat. To je moučník obecný zvaný buchta. Buchta je krychlovitého, vykynutého tvaru, horní plošinka bývá pocukrována, uvnitř buchty se nachází tvaroh, mák a nebo marmeláda. Jenomže to v tuto chvíli není vůbec zajímavé. Zajímavější je, že tomuto vykynutému tvaru se v hovorovém slengu přirovnávají často dívky a mladé ženy. Já tím velice tedy trpím a myslím si, že to je zcela nelogické označení a celkem správně se dívky a mladé ženy tomuto označení také brání. My bychom měli mladé gentlemany odnaučit takovým výrazům, jako je třeba správná buchta. A uděláme si hned takový příklad. Já bych prosil asistentku. Asistentku čehokoliv, hlavně, aby byla pěkná. Výborně, pošlete Alenku. Dobrý večer. Čau. Čau. Poslyšte, už vám někdo řekl, že jste správná buchta? Je, nejste první. Nejsem první, ale jistě jsem poslední. Proč? No, protože vy nejste správná buchta. Tak proto jste si mě sem zavolal. No, proto jsem si vás sem zavolal. Hulváte. Pojďte sem, vraťte se, prosím vás. Slyšeli jste to, tak já jí snad urazil. Halo, vraťte se a řekněte tady divákům, že nejste správná buchta. Že já vůbec o tom začal mluvit. Nic, zapomeňte na to, nic jsem neřek, buchty stranou. Teď bude následovat píseň, která má název Duha a kterou vám zaspívá Laďka Kozderková. Mimochodem, velice správná buchta. Vím, že závrať je žlutá, je krutá, líbám je na tvých hrtech. Vím, že závrať je žlutá, bílý dech. Píseň zapomenutá, modrá se v našich snech. A na nebi se duha rodí, zlá moc už nám neuškodí, zpívej, že tam na druhé straně duhy šumí háje, kvetou luhy, tam je žlutá, bílý dech. Lásky barva je krutá, líbám ji na tvých hrtech. A na nebi se duha rodí, zlá moc už nám neuškodí, zpívej, že tam na druhý straně duhy šumí háje, kvetou luhy, tam
Boris Hübner. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to ty mluvíš? Mám hlas, mám čas, mám chuť, mám s kým mluvit, tak mluvím. No tak nakonec je to výborné, poněvadž aspoň si uvedeš to, co nám tady předvedeš. Ondřej, prosím tě, ty víš, co hrajem, nemohl bys si vybrat sám, prosím tě. Ty jsi no, děkuji, no. Já znám jedno představení, to se jmenuje Concerto Grosso, a tam je totiž taková scéna, která by se nám sem velmi hodila. Dobře. To je Jiří Knot hraje na klavír Sen lásky, Ferenc Liszt. Ty jsi takový pozorný posluchač. Šlo by to? Ondřej, přátelství se mají přinášet oběti, ale ty žádáš moc. Uvědom si, prosím tě, my jsme to hráli 150krát. Já tu písničku prostě nemůžu ani cítit. Prosím. Dobře. Děkuji. Ferenc Liszt, Sen lásky, číslo 3. Thank you.
Tak daleko jsem to teda nechtěl. Já jsem tě varoval, Andřej. Moc se tě, Borisi, omlouvám. Pánové, děkuji vám. Děkuji vám. Radost. A my se teď od grotesky obrátíme k divadelní klasice. Cyrano. Každý ví. Nos. Nebo to byla ruka? Ne, byl to nos. Známé drama Cyrano. My si teď zahrajeme výňatek z této hry a sehrajeme ho tak, jak ho Rostán nenapsal, ale jak ho Rostán napsat měl. Protože, přátelé, mezi náma, ta Roxana, ta je musela být ale úplně hluchá, aby neslyšela dole Cyranovo napovídání tomu Kristiánovi. Podle nás tam Kristián vůbec nebyl. Byli na scéně pouze dva. Dole Cyrano a nahoře, na balkoně, Roxana. Tam nahoře je cíl mé lásky. Sladký jak med. Však někdy sůl. Ač chlap, mám být takový kůl, co nečině si v plotě stojí. Nedobít to, co k dobývání má přichystáno tahle paní. Pcha. Navždy by bylo napsáno zbabilec lásky Cyrano. Kdo tam? A takhle pozdě večer? Jeden, co zlostí by až brečal. Cyrano. Roxano. Jak mě poznala? Co jsem vám dneska říkala? Ne, pane, nechtějte to po mně. To přemlouvání zas a zas, zas umluvit mě posté chcete. Mám se vám vydat na pospas? Ne, paní, dělejte jen, co sama chcete. Tož tedy, pane, vypadněte. Vám na mě něco vadí, paní? Váš nos mi vadí přilíbání. Není to vůbec veselé. Cyrano, tohle nemá smysl. Budeme zkrátka
přátelé. Že v lásce není nadzkušenost. A mám pravdu. Zkušenější se v lásce lépe orientuje. A teď taková otázka. Kdo je v lásce nejzkušenější? No přece filmový milovník. A kdo by měl s filmovým milovníkem o lásce hovořit? No přece já ne. To musí být někdo, kdo má ženský šarm, půvab, vtip. No přece Táša Peclová. Já vám děkuji za důvěru ve mně složenou, ale s kým bych vlastně měla hovořit? No přece. Mohu se vás na něco zeptat? Prosím. Jaký je váš názor na lásku? S touhle otázkou jste na mě přišla už trošku opožděně. A proč jste si vybrala zrovna mě? No proč? Protože jste přece bývalý filmový milovník, ne? Aha. Bývalý filmový milovník, to nezní moc povzbudivě, vidíte? Ne, já vím, mně to je jasné, proč se mě asi na to ptáte. Vy se zřejmě domníváte, že jako bývalý filmový milovník bych měl mít s láskou ty největší zkušenosti, že bych vám mohl podat jakousi expertizu v tom smyslu. Ale já vás asi zklamu. Ne, já jsem chtěla jenom slyšet, jak to asi bylo s hercem milovníkem v době, kdy jste toto označení nesl na svých bedrech vy. No, vidíte, a teď vás právě zklamu. Já jsem totiž ve svém soukromém životě vůbec nepatřil mezi takové muže, kteří na potkání lámali ženská srdce. A dokonce ne ani v té době, kdy mě filmová popularita značně pomáhala získávat sympatie žen. Já jsem prostě nebyl ten pravý chlapácký typ s tím nezvratným sebevědomím. Tak to byla smůla. No to byla smůla a taky škoda, upřímně řečeno. A navíc jsem si ještě vždycky vybíral takové typy děvčat nebo žen, které jako s uděláním na filmovou slávu nebo pozlátko vůbec nic nedali. Aha. Takže vy jste místo nabízené ruky osudu, abyste toho využil a nechal se vláčet proudem filmových faninek, tak jste vlastně šel proti proudu.
Vy jste se musel asi ženám dvořit jako kterýkoliv jiný obyčejný smrtelník, ne? Ano, dvořil jsem se, dvořil samozřejmě. A docela rád jsem se dvořil, to vám přiznám. Já tedy nevím, jestli dnešní generace chápe tohle slovo v tom smyslu a v té šíři, jako jsme ho chápali my. Ale dvoření, víte, to patřilo nějak v té naší generaci k tomu krásnému a hezkému koření života. To nebyla jenom nějaká společenská konvence. Ne, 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 to přece je ta krásná hra mezi mužem a ženou, která vyvolává to jiskřivé napětí, že kdy se pochybnosti střídají s nadějí a kdy, no, já to asi nedovedu tak říci, víte, já nemám žádné básnické nadání a to by se, když člověk mluví o lásce, to by člověk měl mít. Já bych, když dovolíte, já bych udělal takové trochu prozaické přirovnání. Představte si člověka, který si sedne ke stolu, na jídlo se ani nepodívá, vrhne se na něj, zhltne ho co nejrychleji a když se ho zeptáte, co to jedla, jak si pochutnal, tak vám vlastně ani není schopen odpovědět a možná, že mu potom není ani dobře. Kdežto? Takový gurmán, nebo chcete-li gurmé, ten se nejdřív potěší pohledem na předloženou krmi, potom k ní přivoní a teprve potom ochutná první sousto. Načež začne zvolna jíst, aby každé sousto vychutnal a aby mu to vydrželo co nejdéle. No, a když skončí, tak je mu blaze. Děkuji vám za vyčerpávající odpověď, ale já bych na vás měla ještě jednu otázku. Ještě, prosím. Čeho by se měla podle vás láska vyvarovat? No, tak to je taková otázka už trošičku vážnější a to je rozhodně strašně mnoho věcí a to tady nebudeme přece vypočítávat. Ale jedno bych přece jenom jmenoval, a sice vulgárnost, víte. Ta, já si myslím, že ta opravdu jaksi k těmto vztahům nepatří. A naopak k ní patří co největší smysl pro krásu a v tom nejširším slova smyslu. No a možná i trošku humoru, ale to se týká už těch starších ročníků. Aha. Děkuji vám. Prosím. Je otevřeno. Tak, tady je nákup. To jste hodná, paní Málková, děkuju vám. No jo, já jsem hodná, ale vy nějak zlobíte. Lidi si stěžujou, prej tu byl včera zase nějaký hluk. Kluk? Hluk. Cože? Povídám, že tu byl hluk. Cože? Kde zas máte na slouchátka, že hlučíte? A proč mi šeptáte do ucha, paní Málková? Vždyť jsme tu přece sami. No, mlíko. Pořád jenom mlíko. A mlíko je zdravé. Mléko ničím nenahradíš. No, já bych věděl. Ale myslete si, že nevím, že si posíláte sousedovi z holky pro víno. Měl byste se stydět, ale to vám povídám já. Vy jste kouřil? Já. Vy. Ale co to povídáte, paní Málková? Vždyť mě to přece doktor zakázal. No právě, no právě. Čím dál tím líp. Víno, kouření, ještě ženský tu scházej. To tedy jo. Že se nestydíte. Teď vy byste přece měl dělat něco takového povznášejícího. No, třeba luštit křížovky, nebo pěstovat rybičky, nebo co já vím. Vždyť je na světě tolik věcí, které byste mohl dělat. A uvědomte si, že ve vašem věku je životospráva to nejdůležitější. No, protože správná životospráva, ta vám umožní
dožít se třeba i 100 let. Ale prosím vás, takový život, který mě doporučujete, je na nic. A. Já chci být člověk a ne mumie. Tak já jdu. Tak povídám, hlavně pořádně spát. A nechte si něco hezkýho zdát. Jo? Taky, že nechám, paní Márková. Taky, že nechám. Už se mi stejně klíží oči. Je v nich krás, jak v moře hlubina. To slovy nikdo z nás povědět nedovede, co oči já ve šťastných hodinách. Já miluji jen vás a vaše oči šedé, které srdce mé chce stále o vás snít. Vás, paní má, spanilá, chtěl bych líbat. A šedé oči vaše zřít. Señorito, až se setmí, až se zatřpití, pošlete mi pozdrav letmi, mé srdce jej zachytí. Vzpomeňte si někdy, prosím, nechte místo v srdci svém, já vzpomínku na vás nosím, jak nejdražší diadem. Má loď na vlnách se houpá, a já na ní čekám sám. Měsíc ve vlnách se koupá, moje touhy letí k vám. Señorito, až se setmí, hvězdy až se zatřpití, pošlete mi pozdrav letný, mé srdce jej zachytí. Věřím vám, má nejkrásnější, a na návrat váš dál čekám. Jsem tak sám, vraťte se ke mně zpět, dřív než celý svět prohledám. Noci dlouhé jsou, když čekám a zpívám hvězdám nad hlavou. Věřím vám, že marně nedoufám. No a nyní budeme svědky namlouvání. Dva známí harcovníci, kteří se téměř denně potkávají na prknech, která znamenají televizi, film, rozhlas, divadlo, se dnes poprvé na sebe podívají jako muž a žena. A to v písni s mnohaslibným názvem No tak nic. Zeptejte se, slečno, máti, zda vás pustí ven. Odkud vy mě račte znáti, to je s podivem.
volám na vás, hello. Už 2 měsíce. Ale neříkejte. Znám vás, slečno, celou. Jo. Ze všech nejvíce. Odkud vítr, pane, snad se nepletu. Jde vám o to, pane, zpívat v duetu. Ale vůbec ne, jak jo, vás jo, to mohlo ne, napadnout. Schválně si poslechněte, jak to jde dohromady. La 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 la. Nakoupím vám za svou gáži. A co? Pane Markací. Ten, kdo se o něco snaží, hold i utrácí. Hudebnímu sluchu neujde váš zpěv, váš hlas zazní v uchu, v oku zas váš zjev. Jste docela milý, jenže já to znám, 2 jsou spolu chvíli, pak je každý sám. To se vám se mnou ovšem nemůže stát. No. Přece mě neodmítnete teď, když už jsme se naučili zpívat. La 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 la. Co? No tak nic. Aha. Někdy se kroky lidské zamotají tak, že vznikne zajímavá situace. Zvláště pak v lásce vznikají zajímavé situace dnes a denně. A hanba povídat. Dejme tomu manželský trojúhelník. Když se zadíváte na tuhle geometrickou pomůcku, vybaví se vám před očima příběh. Nemusí to být zrovna váš příběh, ale i to se stává. Může to být tragédie, veselohra, fraška, opera, opereta, detektivka, kabaret, to všechno obsáhne manželský trojúhelník. Název je logický, trojúhelník. Ze 3 bodů nevykřešete ani kružnici, ani čtverec, asi ani lásku ne. Takže zajímavá situace, manželský trojúhelník. Povídám, Berte, kde může být? Tolik hodin. Hele, Rony, či je to žena? Tvoje nebo moje? No moje. Proto se ptám, kde je. Já se ti divím. Jako bys jí neznal. Má tou hlavou, tak má tou hlavou. Berte, nech si to. A vůbec nechtěl by ses už oženit, nebo? Nechtěl. A. Hele, Berte, měli bychom si spolu promluvit. Hele, teď to tady spolu táhneme už tak, kolik to může být? Sakra, to už bude 10 let, ne? Už to je 10 let. No tak vidíš, 10 let nám tady zasláníš. Vám zacláním, jo? Jo. Řekni to na rovinu, Rony. Tobě zacláním. Tvoje žena mě má ráda. Ne? Verte, já tě mám taky rád. Oba tě máme rádi. No, boleť byste mě neměli rádi, teď tady dřu jako otrok. No. Pro Krista pána, když si uvědomím, že nejlepších 10 let svého života věnuju týhletý domácnosti. Tak pr! Tak to tedy pozor! Zapomínáš, Berte, jak jsme tě přijali. Sám si přišel. Ale proč? Tvoje žena mě řekla... Pojíčanu do toho netahej. Jak to netahej? Proč netahej? Zamiloval jsem se do tebe nebo do tvý ženy? Předpokládám, že do mý ženy. Tak je to ženská, je taky hezčí, ne? Co? Hele, Rony, mě do smíchu není, mě ne. Tvoje žena mi tenkrát řekla, abych přišel, že seš tolerantní. Tak jsem přišel a všechno jsem ti řekl, všechno. Já jsem přímej chlap, Rony. A co řveš? Co se ti nelíbí? Ukaž mi druhýho takového manžela, jako jsem já. Před 10 lety si přijdeš, řekneš, dobrý den, Rony, já jsem nějaký Berce, milenec vaší ženy, budu tady bydlet.
Je to pravda? Je. Co jsem udělal já? Vytáhl jsem flintu, odvázal jsem psa, nic takovýho. Protože, Berte, pojď sem tu kluku jeden. Já mám přímý jednání rád, rozumíš? No, tak na co si stěžuješ? Rony, promiň, ale mě ti nějak vzalo, víš, jak jsi před chvíli řekl, že vám tu 10 let za vzláním. Ne, blázně, já to tak nevyzloču. Tak si to neber. Já jsem myslel, že už bys taky mohl založit vlastní domácnost. Už taky kvůli Zuzaně, když si to představ. 10 let má jednoho jedinýho milence. Berte, ty Zuzanu ničíš. To si jí mám vzít, nebo co? Ne, to ne. Já bych si tak jako poradil, ale Berte, vykašli se na to. Vypadni, zmiz, dokud je čas. Ale snad na mě nezačínáš žárlit, Rony. Já jo. Po 10 letech, to se ti povede. No právě. Na starý kolena začínáš žárlit. Já že ji ničím. Vždyť ty ani nevíš, kde je? Mně řekla, že šla naproti svojí babičce na nádraží. Hm? A ty nic nevíš, a já to vím. Možná je to jenom maličkost, ale proč to neřekne tobě? Jde pak, Rony. Mezi mnou a Zuzanou to klape jako před 10 lety. Co je? Vzalo tě to, Rony? Na který nádraží šla babičce naproti? Na severní. No, na severní babička nemůže přijet. Teda na západní. Na západní taky babička nemůže přijet. Prosím tě, Rony, tak na který jiný nádraží tady u nás jezdí vlaky? No, právě z toho na mě jde děs. Berte, tady musí být ještě jedno nádraží. Z kterýho jezdí vlaky ze Záhrobí. Cože babička Zuzany už je 15 let po smrti. Berte. Co? No co? No tak šla naproti dědečkovi. Mrtvej. No tak tetičce. Mrtvá. Rony, co se mi to tady snažíš dokazovat? Co to do tebe vělo? Pomáhám v domácnosti, jezdím na mandl. V loni jsem vytapetoval celou jídelnu a úplně sám. Tak co ještě chceš? Mrtvej. Cože? Mrtvej milenec. Rony, tak tohle to neříkej. Ani v žertu ne. Já někdy nadávám, to jo. Dost. Ale nakonec vždyť je tady pořád nějaká práce. Ale se Zuzanou se máme pořád rádi. Rony, takhle nesmíš mluvit. Teď já nemám nikoho jiného než tebe a jí. Pamatuješ v loni o Velikonocí, jak jsem upekl toho beránka. A pak jsme seděli všichni tři na terase a pili to víno od Brauna. A Zuzana měla ty... Ano, Zuzanka měla ty červený šaty. A pak jsme zpívali. Co jsme to zpívali, Rony? Cesta má přede mnou, v dáli mizí. Každý kout v srdci mém zabolí. Za chvíli bude mi... Tarzan. Zuzana, Zuzana se vrací! Zuzana! Zároši! Tak a to jde. Dobrý den, Rony. Já jsem nějaký Hubert a jsem milenec vaší ženy. Jak to vypadá, budu u vás bydlet. Ale Huberte, tohle je Bert. Bratranec. Právě od nás odjíždí, Huberte. Tohle je Rony. Rony, tohle je Hubert. Dobrý den, Rony, já jsem nějaký Hubert a jsem milenec vaší ženy, jak to vypadá? Budeš u nás bydlet, já to. Není roztomilý, stovku uběhne za 35,9. Ne, za 9,35. Huberte, gratuluju. No, dneska je čtvrtek, to znamená úklid domácnosti. Ještě zameď halu, vyluxuj jídelnu a ložnici. Sestřinko, asi se pojedu podívat za tvojí babičkou. Ne! Za babičkou ne! Berte! Máš celý život před sebou! Co to děláš? Ne, počkej, Zuzano, promiň. Já
bez něho po těch 10 letech nemůžu bejt. Berte, berte, prosím tě, ne, za babičkou, ne! Máme ještě před sebou spoustu let! A to tady budu na všechno sám. Uklidni se. V záloze jsou další. Tedy promiňte. Ne, ne, to ne, to ne. Podívejte se, uděláme to úplně jinak. Ježiš. Vy se polepšíte, vy zmizíte a já to tu celé zakončím. Vážení přátelé, říká se, že v nejlepším je dobré přestat. A to je taky jediné, co pro vás v tuto chvíli můžeme udělat. Naschledanou. Sobota je den, jak stvořený pro lásku. Vyjděte si ven na zdravotní procházku. Co na tom, že noc vás na cestě zaskočí? Láska ta má moc, jen však z očí do očí. Sobota je den, co končí až v neděli. Den mužů a žen, i těch, kteří nechtěli. Láska to je sůl, cukr, ba i koření. Kdo je sám jak půl, ať se učí dvoření. Protože sobota je den, jak stvořený pro lásku. Sobota je sen, krásnou slečnou souhrázku. Sobota je svět, co všem leží u nohou, vrátíme se zpět. Pro ty, kteří tvrdí tvrdě, pro ty, kteří tvrdě tvrdí, že z vás pomnit se mohou. Kteří tvrdí tvrdě, pro ty, kteří tvrdě tvrdí, že vás pomůže.